Jeden z nejlepších kulturistů na světě dnes dopoledne trénoval v liberecké posilovně. Vypracované svaly Tomáše Bureše můžete obdivovat i vy právě teď. Tomáš Bureš, kterého jeho známí nazývají neskutečnou hroudou, má na svém kontě tolik titulů, že by trvalo několik minut, než bychom je vyjmenovali. Mezi nejvzácnější ale bez pochyby patří absolutní vítěz Mr. Universe. Vrcholu v kulturistice svalovec dosáhl i přesto, že chodí do práce. Já jsem umělecký formíř a už teda to nedělám, jakoby, nebo pořád na plný úvazek, ale tím, že jsem se dostal jako v tom sportu tak daleko, tak tam mám takový úlevy v práci, že můžu kdykoliv trénovat a vycházejí mi stříc. Tomáš cvičí už 20 let, na profesionální úrovni je posledních 8 roků. A kdo si myslí, že tráví v posilovnách veškerý čas, tak se plete. Cvičím 5x týdně, zhruba tak hodinku denně. Samozřejmě před závodama třeba se to stupňuje, že člověk chodí dvoufázově, ale není to nic dramatického. Tenhle sport je hodně o genetice a já jsem vlastně do vínku dostal tu genetiku, že mi všechno tak nějak jde souměrně. Tomáš netrénuje pouze sebe, své zkušenosti předává dál. Jedním z jeho nadaných a úspěšných žáků je i Robert Smutný z Liberce. I on díky tvrdé dřině na policích oprašuje vzácné trofeje. Romana Prošková, R1 Genus.